Až do 16. června si můžete v přízemí Meziříčského zámku Žerotínů prohlédnout výstavu závěrečných výtvarných prací žáků střední umělecko-průmyslové školy sklářské Valašské Meziříčí. Svou tvorbu představují maturanti oborů design skla, průmyslový design, užitá malba a umělecké řemeslo. V roce 2019 oslavila škola 75. výročí založení. Vychovala řadu úspěšných sklářů, kteří navázali na dlouholetou tradici sklářství na Valašsku. Až do 30. září probíhá již třetí ročník regionální hry Poznáváme Valašsko. Hrací brožurku s plánkem, do kterého musíte nazbírat 20 razítek z určených míst, získáte ve všech turistických informačních centrech na Valašsku. Jedno z nich je i ve Valašské Meziříčí, kde si zároveň můžete vypůjčit na libovolnou dobu koloběžky a jízdní kola. Kdo odevzdá plánek se všemi razítky, získá odměnu a bude zařazen do slosování o hodnotné ceny.